Vítám vás u další epizody, jsme série Transport Fever 2. Díváme se na nový vlak, který jsem tady pořídil a začínám svážet tady tu řekněme nějakou naftu nebo co tady těžijou a zkouším vyrábět konečně nějaký palivo, protože to je další z komodit, který požadují v tom mým městě Coast Coat, který se snažím nějakým způsobem dovybavovat, takže jsem pořídil tady ten parádní vlak, tady tu mašinu. Já vím, že můžu mít tady lepší, ale musím říct, že zatím se mně moc nedaří, takže musím tak pomaličku, po malých kručcích, nicméně zkoušel jsem to ještě za kamerou, takže já vlastně semka svážím tu surovinu, což jsou tady ty barely, nevím čeho, nějaké ropy, jak už jsem říkal, a budu to teda muset začít vozit semka. Takže tady si uděláme zase vykládací nádraží. Dáme si to letform tak. A tak. Tady si to postavím. To mám vyřešený. A teďka hele, ještě by se mohl upgradeovat tu silnic. Tak, teď. Tady toto potřebuji upgradeovat, aby oni mě rychlejc jezdili, jednoznačně. Minimálně tady po té koncové trase. Tak. Takže to máme upgradeli. Teď koupíme nové autáky. A potřebujeme takový, který budou moct vozit. No. Počkej, all cargo je toto. Toto taky může vozit all cargo. Tak raz, dva, tři, čtyři, pět. Dívej se, vezmeme tady těch pět. Pardon, ještě jsem tam nedal ale tu trasu. Takže novou trasu, což je New Line, což je odsáto, podsáto. Tak. Zatím si ho nějak nepojmenovávám, já se v tom orientuji. Tak, vezmeme ty nový road vehikly a přiřadíme je tady na tuto trasu. Takže teďka já jsem furt nevěděl, proč se mě tady nevyrábí ta surovina, ale teďka by se mě měla vyrábět ta kapička, řekněme, což už bude nějaká trošku upravená naftička nebo něco a mám pocit, že už to tady vidím, jasný. Akorát, že ty auta jsou všechny stejný, no, takže se v tom moc neorientují. Takže bychom měli vyrobit první komoditu, což znamená zavezem to semka tady do tohoto a odsud to budeme vozit potom už hotovou surovinu, což bude fakt jako doopravdická naftička dál. Jedna Ford Lauder dále by se nám hodila, do Ford Lauder dále a do Colorado Springs. Já bych to radši vozil do Colorado Springs, protože to je spíš to město, který bych chtěl podporovat. No ale tam to jako nedokážem dovést, protože je to strašně daleko. Jinak stvořil jsem tady autobusovou linku a jednak tady z toho Cape Coral, tak já jsem úplně blbej, Cape Coralu vozím lidi do Pasadeny, což tady koukám, že v Pasadeně je teda na nádraží jako úplně plno. Kolik tam čeká lidí v Pasadeně? 39 a ten autobus pojme 9. No. Tak to je hezky. A kolik čeká lidi v Cape Coralu? Budu muset upgradeovat tu cestu. V Cape Coralu není zase tolik lidí na zastávce. Mrknem, kolik je na zastávce lidí v Cape Coralu, ale taky tam nějací jsou. 21
jich tady čeká do Pasadeny. To mě chci říct, že oni chcou radši jezdit do Pasadeny, jak do toho. Dělejte, podíváme se destinace. Colorado Springs a Pasadena. Tam fakt jako je větší poptávka po té Pasadeně. Tak jako jednu věc, co pak udělám, tak samozřejmě můžu upgradeovat tu trasu. Aby nám ten autobus jezdil rychleji do té Pasadeny. Tady a tady. Tak, takže to máme. To by teda mohl teďka jezdit rychleji. Tady máme ten autobus, který nám vozí ty lidi. Koukám, že ty auta jsou rychlejší. Teď jsem se ztratil. Very nice. Ty auta jsou rychlejší, takže celkem to zdržuje ten můj autobus. A to jedeš maximální rychlosti, co můžeš jet? 25 km, tyjo. No, tak to je nic moc teda. Každopádně, já jsem tady v Cape Coralu postavil svoje headquarter, takže toto je moje centrum, moje jakoby centrála. Kanceláře, no nic moc, ale dobrý. Dívej, na začátek, na tu naši firmičku, která je víc v dluzích, jak v plusu, tak to stačí. Tak, takže, pojďme se podívat tady. Tady by se měla začít vyrábět kapička, ještě jsme sem nic nedovezli, takže zatím je na kapičku čas. Každopádně, jakmile se začne vyrábět, tak je otázka, jestli ji teda nezačneme hele vozit, ale do toho Ford Lauderdale. To jsou jména, tyjo, že by si jeden z toho... Takže Ford... Flame, dáme si to, přejmenujeme si na Ford Flame, takže do toho Ford Flameu bychom když tak pak teda mohli vozit tady to, co tady bude vznikat. Ale koukám, že to tady bude celkem problém. A dívej se, kolik tady toho je, ty bláho. No, takže můžeme ještě vzít teda další vehikly. 1, 2, 3, 4. A všechny je dáme na tuto lineu. Jasný. Tak, protože kapiček se nám tam najednou dělá. To je výborný. A tady se nám bude dělat to. Tady se nám bude dělat ten plamínek flame a to budeme vozit tady do tohoto. Do Ford Flameu, tak. A kam to do toho Ford Flameu zavezem? Tak se podíváme, kde si postavíme building, jasný, takže Ford Flame chcou tady. Tak a potřebujeme samozřejmě depo, takže Tram Depot Road Depot. Tady si postavíme depo ve Ford Flameu. A upgradujeme si i tu silnici, když jsme u toho, tak. Tak, ve Ford Flameu koupíme další káry, buy vehicle, zase tady ty MacAC Tarpaulin truck, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak a všecky dáme na trať, kterou jsem ještě nezařídil, to znamená new traťa, new line, odsuď, podsuď. Tak a tady všechny tady ty auťáky, co jsme koupili, dáme na tady tu zelenou trať. Tak, takže to máme taky zajištěný, takže děláme výrobu tady tohoto. Jo, dívej se, a už nám tady pomalu dochází. Ale ten vlak by nám tady měl dovážet tu surovinu, ne? Jak jedeš plnej? 35, 35, kolik tady toho čeká na nádru? Dostatek, 210. Takže toto by neměl být problém. Dávkování té suroviny je dostatečný. Tak uvidíme. Hele, tady už se mě dělají plamínky. Jakmile jsem začal to vozit, tak už se mě tady dělají. Takže to je vyřešený.
Budeme to vozit tady do toho Ford Flameu a my se podíváme ještě, kam chcou lidi z Ford Flameu. Nechcou, jsou do Colorado Spring, nechcou do Cape Coralu, ale chcou do Colorado Springs, takže až vyděláme nějaký peníze, tak bychom mohli začít vozit lidi mezi Ford Flamem a Colorado Springs. Hele, tady jsou nějací nový auta dostupný. Tady AMO F-15 Tank Truck, to je to, co já potřebuju. AMO F-15 Tank Truck. Jo, tak to bych mohl... Každopádně bych mohl potom vyměnit ty moje trucky. Tak, když se tady podívám na ty linky... Jasný, no, všechny tady, toto jsou... Tyto ne, ale tady tyto, co vozijou ty kapky, tak ty bych mohl potom vyměnit. Saint Depot. Ten taky. Saint Depot. Pošlu tě taky do depa. Tebe taky. Hele, některý pošlu na jiný linky potom. A uvidíme. Musíme modernizovat, když už teda máme ty nový auta. Tak. Tak, tady by se nám měli teďka... 2, 3, 4, 5 a my je chceme replace select vehicle a my je vyměníme tady za ten, dívej se, tady za tento, protože tento jede 40 kiláčů v hodině, tento jede 34, nakládej se stejně, Tak, dáme replace. Tak. A proč jste teď ty nereplaceoval zvo? Tak. A tady tyto všecky pošleme zpět na tu linku. Aha! Dívej se, tak je pošleme na linku 10, což, jo, to by mělo být, ale... Aha, na linku 9, jo, tak na linku 9, jo. Takže ty pošleme na linku 9. A když se teďka podíváme na linku 9, tak... Plus 5. A nemáme lidi na lince 12, aha. Tak to jsem trošku spletl, takže auta z linky 12. No, popletl, no. Tak, to tebe taky. Tak, a dáme je všecky na linku 12. Hojojoj, to jsem to tam popletl teda. Tak. Šest, takže těchto šest replaceneme tady za ten AMO F-15 Tank Truck, takže replacení to 260 táců, ty brďo. A hoď je zpátky na linku 9, ne, na linku 12. Jasný, tak, takže teďka by to mělo fungovat. No, to je hnedka lepší, dívej se, tady jsou takový cisterničky. Jo, to je ta nová F. Jak ona se jmenovala? Čiže tady ani ne detail. Čiže tady není napsaný název toho, ale byl to ten tank truck. To znamená, on nám bude vozit tu surovinu, to bude lepší.
Tak, takže to by bylo. Teď potřebujeme samozřejmě udělat nějakou krupicu vydělat. Tak, dovezli jsme sem už něco do toho Ford Flamu. Jo, dovezli. Čověče, jeden, no, zatím se nám to nedaří moc obsluhovat, takže... No, dívej, to se musí rozjet, já jsem je tady samozřejmě všechny stáhl. Ale produkuje se to, je to dobrý. Pojďme se podívat teda do tady té naší původní destinace. Do toho Key Corralu. Hele, v Pasadeně zatím už jenom jeden človíček, takže tam to funguje. A v Colorado Springs mám pocit, že tam nestojí ani jeden. Hele, stojí tam nějací. Hele, je jich tam 17. A tady v Cape Corralu, dívej se, tady jich je taky plno. Ale můžeme se podívat, jak Cape Corral obsluhujeme. 110% na chlebech. Na pasažérech, jako to tady nevidím. Target population. Každopádně tady vidím, že nám roste jakoby populace práce, takže toto město jakoby zvětšujeme. 10% je line usage. Aha, využíváme na 10% linku v Cape Corralu, na 30% linku Colorado Springs, do Kolumbie 0, nejezdíme. Do Ford Flamu zatím nejezdíme a Pasadena 46%. No, do Ford Flamu by se nám tak dobře jezdilo vlakem, ale to bychom museli naloupat ještě nějakou krupicu. Koukám, že hodně vyděláváme na tady tom vlaku linka číslo 4, 600 tisíc, tak to je pěkný. Mhm, toto je fajn, takže nějakým způsobem nějaký peníze vyděláváme a potřebujeme, aby se nám zvětšovaly ty města. Tak, pojďme se teda podívat zpět, co tady ta naše... Pardon. Co tady ta naše továrna na palivo. Kolik jdeš ty naplněný? Nula. No, ne, nedaří se nám to teďka momentálně rozjet. Ještě to bude asi, hele, tady ti to už by mohli jet naložení, taky nejede. Hele, tento už jede první naložený. Takže zase by se mohla trošku rozjet ta výroba toho paliva. Tady se nám vlastně potkávají dva typy aut. Což jsou ty nový tanky Cape Coral, ty nový tanky. A tady tento už mám pocit, přivezl konečně nějakou tu surovinu. Takže by se tady zase mohlo začít vyrábět. Tento už taky veze určitě surovinu, jasný. Takže už by to zase začalo mohlo produkovat nějaký ty suroviny na tu linku 13, aby jsme mohli dovážet potom do hlavního města. Máme to tady terminály, jasně, dvojka, jednička, tak. Ano, už je tady další plamínek, to znamená, jede to. A tady jsou další, tento už taky veze určitě. Jasně, 8 z 8, pěkně si tam šupádí. Podíváme se, nakolik jsou nebo nejsou naplněny tady tyto. Mám pocit, že ty nic nepovezeš, 5 z 8. Ty vezeš 8 z 8. Ty povezeš 0 z 8, tak. Běž do centrály. Kolik vezeš ty? 6 z 8, no. Jo, dívej se, toto funguje. Jich tady je 15, toto jede na nějakým principu. To znamená, funguje to. Tak, nakládá se tady už konečně plamínek. Kolik máš? 0 z 8. Na které ty jezdíš lince, ty jsi přivezl? Jo, ty vozíš to, dobře. Tady je vlastně ta hotová surovina, co potom dovážíme do toho Ford Flamu. To jsou ty barely s tou naftou, s tím benzínem, aby asi mohly tady fungovat ty továrny.
kolik jsme do toho Ford Flamu teda dovezli. Už. No, slabý zatím. Slabý, ale teďka bychom mohli něco dovést, ne? Ty ještě nic nevezeš, ty bláho. No zatím je to teda prodělečná linka jak hrom, co ty? Taky nic. Ale už tady je plno, takže další otočka, co uděláte, kluci, tak už tam bude. A další věc teda, kterou bychom mohli udělat, je, když už tady začínáme dělat i ten Ford Flame, že bychom v tom Ford Flameu teda mohli udělat zastávky, ne? Autobusový, takže dáme jednu tady a jednu tady. Dívej se, to bude fajn. Koupíme autobusy, by vehicle. Tady je takový parádní autobus, jeden. Dívej se, to nám stačí. Vytvoříme linku. New line, jeden, druhý, třetí. Tak, rozvozíme trošku lidi po Ford Flameu. Takže tady ten autobus si dá na 14. linku. Tak, a začneme trošku vytvářet i nějaký obchod tady v tom, i tady v tom Ford Flameu, tady v tom městě. Takže máme vlastně 3 města nebo 4 i s Pasadenou. A co ty? Ty už vezeš konečně surovinu, ne? Jo, ty už konečně vezeš surovinu, tak to je dobře. No, vypadá to dobře, tady se dokonce míjou dva kámoši. Ježišmarja, tam je teda skalisko. Tak. Kolik má Ford Flame? Jenom ještě 219, takže Ford Flame je docela velký město, na rozdíl od těch mých Cape Coralů a Pasaden. Lukáš, mrkneme do Cape Coralu. Hele, ale kolik tady zase čeká lidí v tom Cape Coralu? Jo, na linku 10, do Pasadeny. Ty jezdíš, nevím ani co je linka 19 a linka 10. Hele, na linka 10 to je ti, co čekají, ti, co chtějí do té Pasadeny. Nevím, co znamenají tady ty vykřičníky, tyjo. To nevadí, takže. Hele, máme dostupný letadlo, ale to mě nezajímá, protože já nemám dostupný prachy. Tak, hele, a kolik je tady lidí v Pasadeně, tyjo? Co čeká na to? Až se dopravijou do Cape Coralu. Tak, to je drsný. To mě asi tady ty dva autobusy, co tady jezdí, moc nevytrhnou. To je linka 10. Jak je výdělečná nebo prodělečná? No, tak jako by šulnul. Žádnej velký výdělek z toho není. Tak uvidíme, jestli teda nepostavit potom opravdu nějaký vlakový spoj, ale to si uděláme až v té další epizodě. Takže Cape Coral nám pomaličku, ale jistě roste, už je tady 156 obyvatel, začali jsme na nějakých 130, v Colorado Springs 148, takže už je větší Cape Coral jak Colorado Springs, jasný. A já ještě jedna věc, co chci, tak samozřejmě potom sem dostat tu surovinu, ten plamínek. Jednak ji teda vozím do tady toho Ford Flameu, koukám, že ve Ford Flameu už se nám dělají, kupujou lidi na zastávkách, super, takže to nám taky začne prosperovat, takže budeme mít další takové velké město a sem bychom samozřejmě potom mohli vozit ten chleba. Takže dík za sledování, dík za like, dík za koment, jsem rád, že jste vydrželi a dokoukali až sem a budu se těšit na tu další epizodu. Mějte se fajn a zatím čau.